wishing the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right. Start! Áďo, v klidu! Tam je Honza Petr. Hezky to máš. Teď se rozhodne na střelnici. Vedle kluci, vedle, dejte si kolečko už rovnou. To jsou témata. Ano. Vím. On by to stejně oběh, ale. Vězovice! Aby to třeba neutíkal na mého Porazit cíl, předat. Porazit start a vzít správnou mapu. No jo. Dobrý! To je To není samo sebou. Teď tam bude Královou Ralecký a právě ofičil. Dobrý, čím mají dál? Porazit start a správnou mapu. Další, jo, to mám na školu. Start. Počkej na mě, jo? Počkej na mě někde. Neboj. Mámku! Ludánku! Hezky. Orlo, já držím palce, jo? Já tady mám hezky, Orlo. Když pouštíte po hodině, ještě doběhnou. Aj, Jiříku, pojď, Jiřo! Jsem zvědavý na Libora, jak v armádě se učil zpívat. Jo. Cíl. Co jsem do prdele? Pojď! Let's go! S rozvahou! To asi jdu na kšanty, ale to budou padat galafy. Je. Dobrý, běž tam. Druhý úsek na diváčce na střelnici. Holdo! Střelba proběhla v pořádku. Holdo, tebe na té rentě škoda! Dosti army nasral teda, že nejdem spolu. Neboj, dohod. Počká, tamhle. Hej, doba, víš, ještě opíchne. Jdeš to, že to tady opícháš, člověče. Devítku máš si ty. Jedem, hop! Ty, Indio, pak tady aspoň tě plácni. Abych měl takový pocit, jo. Pojď, necháme, no. To ne.
A jsem se tak těšil, a co myslíš? Kdo to má po tobě sbírat? No, ty ale. Přesnost, přesnost. Ty vás nemůžu. Ty už běžel. Co jsem dělal? To bylo prostě jako ta 13. Jako to nějaká holka tam byla? Ale vůbec to ne. Davide, počkej na mě. Aha. Hej mě, babo. Dobrý. Kamila. Kamila, to nedá. Jenom tohle vlastně pak už nevím, že jako vypěšit, no? Ne, je to fakt je těžké. Hele. Kousek ještě! Hezký! Jenom kousek, jo. Tady spimo! Tady! Kde zbraní? No ty jsi škát. Nahoru dolů, ty vole. A proč to lezeš? Proč to měli korový? Zešla! A vždycky si... Pomaličku, s rozvahou! Pojď! Krásný! Kde to bude fokus? Sorry. Teď se dívejte, jak se ty stromy budou jenom takhle. Jo, to bude Co máš papír? Papír. A teď předáváš štafeta číslo 7. Hezky, zaber! Naši má úsměv na tváři. Na 5. místě. To dáš! Jsi lepší jak Libor! Hezký, Jardo, jeď! Výborně! To nahoru do konce. Jo! Hazej, střílej! Teď se ukáž! Není bowling! Krásné kolečko. Závěrečný pitlík pro vedoucí štafetu číslo 3. Rozpál to! Já tě vidím! Rozpál to, je dobrý! Úsekla. Máme štafetu číslo. Pojď! Já už se přestroju! Předává na 3. Ty vole! Máme! Ty Jardo, ty se nezdáš. A probíhá Pavla Zdeněk. Jo! Předávej! Policie žilo to tu korupci! Předávej! Víš, v té rekaci si... Číslo 9 a štafeta číslo 6. Jo! Pojď, Davide, pěkně. Ale... Jo, dobrý Kamile, super. Klidu. Teď se bude rozhodovat o 2. a 3. místě. Jo, pojď nahoru, mazej, tady. Dobrý Kamile. Výrazný strom je také dole.
Jsem tady omastil, A co? teď se... Já jsem takový kretén. Kurva, pojď to! Číslo 8, druhý úsek. Momentálně na střelnici. Originální střelba a zásah. Udvárek! Hovno, běgel! Musíš mu dát minutu toho, co je za ten... Štafeta číslo 8. Dobře, dobře! To ještě uděláš, jeď! Já jsem jí přehlíd, já jsem šel tady tím husníčkem. Pěkný to bylo! Největší. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.